Šestý ročník mezinárodních závodů GNT Banka CSIV Olomouc, který se konal od 19. do 23. června, nabídl o den delší a o dvě túry bohatší program než loni. V sobotu odpoledne se jelo finále pro mladé koně. Na překážkách do 130 cm nenašel přemožitele šestiletý holandský valach Isem v sedle s polským reprezentantem Adamem Grzegorzewskim. Poslední den nabídl Grand Prix pro juniory, jež se stala domácí záležitostí. Překážky do 140 cm překonala jako jediná bez skození Anna Helebrantová s ryzákem Epem van de Achterhoek, čímž si zajistila prvenství. 145 s rozeskakováním čekala na účastníky poslední soutěže Gold Tour. Jako poslední nastupovala německá jezdkyně Jörne Sprehe. Té se v Olomouci daří, což dokázala i tentokrát. V sedle Ban Ki-moona dovezla do cíle nulu a čas do té doby vedoucího Itala Antonia Alfonsa překonala ještě o více než sekundu. Hlavním lákadlem celého pětidenního programu byla nedělní GNT Banka Grand Prix Olomouc s překážkami do 160 cm. Hvězdný stavitel Uliano Vecány, který kurz připravoval a jehož práci si účastníci nemohli vynachválit, využil technických možností a postavil parkour takzvaně na mírách. Celkem šest jezdců se přes něj přeneslo bez zaváhání a tak přišlo ke slovu rozeskakování. Ital Emmanuel Camilli na belgickém Bělouši Jakovi dojel do cíle bez trestných bodů v čase 38,21 sekundy a uhájil vítězství. Na druhém místě skončila Clementina Grossi před Lukou Založníkem. Jakub Štěrba, jemuž se v Olomouci dařilo i při soutěžích mladých koní a Silver Tour, skončil s Varnesem pátý.